Pressure brisket. Kleknou? Takže dejte tyčku. Odvlíknou? Dejte tyčku klidně za záda, začít klidně s tyčkou za zádama. Tak? To bude ještě těžší, ne? Sedneš rovnou na to. Sedneš dolů. Tak, pod prdel, dobrý. Dolů, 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 dolů. Tak, prohodit nohy. A nahoru. A já bych to zvládnul. A znovu. Ne, počkej, já si myslím, že lepší je to obrácně. Tam jde o to se zvednout z toho sedu. Že jo? Já si říkám přilohnout. Ty vole. Druhé pane. Ne, já jsem ten stejný a půjdu to ještě o trošku jít. Píš, jo. Hej, vzor, natáčej, vole.